Čus, já jsem Paxido a tohle je World of Warcraft. Kdybyste náhodou slyšeli to čus nějak moc brzy nebo pozdě, tak to je kvůli toho, protože nevím, jak načasovat intro. Ale, jak vidíte, tak koupil jsem si celý Hermbloom set na Roguna, i když nejsem Rogun, jsem Hunter. Ale to je kvůli toho, protože jakby to jsou leather věci. Což se na mě teďka hodí, protože na mail potřebuju ještě dlouhou dobu. Ne až tak moc, ale dobrý. There are also tabards in the bank for all comers. Okay, thanks, motherfucker. Připojil jsem se do nějaké gildy, mě hned přizvali, jak jsem si koupil ten set, protože se tady našel. Není v žádné gildě, pozvu ho a doufám, že to přijme. Takže tento expící set se vlastně mi přidá 40, ne 50, počkej, já to spočítám znova, 10, 10, 20, 30, 40, no dokonce 50, ještě tady jeden prsten a tohle. Všechno je na agility, což se mi hodí, haste taky se mi hodí, hit, detection, increased hit, no. Na stránce jsem si to koupil a za 40 pointů jsem pořád na tomto serveru hablbla. Nebo nějak tak. Ale doopravdy ten server bude v popisku tentokrát. Já jsem vždycky takový idiot, že já to nedám do popisku. Takže pro sebe na později. Dej to do popisku. Děkuji. Ok, to je jenom trošku pro sebe note. Ale v pohodě. Teďka budeme uklízet po nějakém zmetkovi, protože vážně uklízet, to je vážně jako není tak dobrý. Bohužel nemám bananový luk na sobě, protože on je horší než tento. No, ne horší, ale nehodí se. Jo. Mám Senji Bow. Teďka. A budeme bohužel muset uklízet jak i děti. Já nesnaším uklízení po někom jinam. Nebo je to? Bum bum bum. Počkej, že to je Tiki Mask? A jo, tady. Něco září, musíme to uklidit. Ok. Dissonance, Tiki Mask. Je, další. A musím si brkat. OK, takže dostáváme trošku více XP za úplně všechno. Za něho třeba dostaneme více, no, ale počkat, já se musím podívat. Kolik dostává sakra, já jsem takový tupec, že se napodívám na XP bar. Takže máme to na 4848. A vůbec se to nezměním, protože já jsem kripl a nepodíval jsem se, že mají šedé jméno. Tedy číslo. Což nedává žádné XP. No, asi můžu říct, že můžu aj něco říct, prostě o tom, jak se expit. Třeba, že zelené questy nejsou ty nejlepší, jsou sice ty nejlehčí, ale nejsou dobrý. Takové ty žlutý, to jsou tak akorát. A oranžový jsou takový těžší. Takže já bych se, jako sice dělám někdy i questy, ty oranžové prostě rebelie, že jo. Ale prostě někdy se na to naexpím, když prostě nemám, nějak je tam nedávám třeba, no tak se pro ten quest naexpím.
Kdyby náhodou někdo se na tohle video podíval a chtěl by se připojit do nějaké ty gildy, protože vidím tady, že Total War, no je to sice docela takový jako šílený, no to jméno je takové, ale ne, Total War je perfekt. Ale jenom prostě, že se můžete přidat, jestli chcete. Rovná se, že se na to nejde podívat někdo. OK. Takže. Takže určitě. Jdu, dívám se, žádná maska do prčic. A tam je. Hardcore parkour. Doktor Raptors, proč si neudělal taky parkour? Fuck no. Hop, hop. 360. Ne, počka, to bylo určitě více než 360. OK. Quest hotový. Takže můžu jít. Vypadám jak ninja. Ne, to je od Goga, ne. Nehejtujte za to, že jsem používal něco od Goga. OK. OK, nevím, co teďka dělá. Ale když tak právě teď jsem vstal, takže docela může klepex na hlavex, butex. A ty bojuješ, jo? No já taky bojuju, já jsem docela na tom dobrý. Bam! OK. Prase! Prasa! Ty nevěrča! Tu máš. Tak. Máme nějaký buff. Buff. Blef. Bluff. A to je asi od našeho peta. Myslím. Se musím podívat. Pet. Jo, blood pack. Profese Žany, ale nevím, do jaký půjdu profese, ale asi na Jewel, ne, Engineering. Buď Engineering, anebo Alchemy, protože to zrychluje kastění. Počkej, proč bych chtěl zrychlit kastění? Jo, protože jsem lukostřelec. Hunter. Dark Hunter. Chtěl bych vidět, kdyby tady bylo třeba tři verze Huntera, třeba Dark Hunter, Light Hunter a nebo Hunter of the Shadows, Hunter of the Sun a Hunter of Huntard. Nevím, něco. Vidím, že X je offline. To je líder, ne? Tady tohle. Ne? Myslím. Nebo aspoň mě pozval, jako nebyl, nevím kdo. Takže vezmeme si rukavičky. Level 10, bitches! Mini dance. Počkat, on musí taky. Mini dance. Mini dance. Mini dance. To da hadlub šuky. OK. To stačilo, kamo. Ne? Přestaň tancovat. Hej. Musím tancovat navždy. Kurde. OK. Takže teď si můžu vybrat. Teď si můžu vybrat nějaký ten, no. Nějaký ten tri, ale asi pro svého toho peta si dá. OK. Nejspíš si pro svého peta dám asi tank, protože jak budu chodit nějaké ty dungy, jestli pojede, nebo uvidí se, no, asi, ale možná, že si dám Fero City. Jo, Fero City je docela dobrý. Je to dost na damage.
tohle je vždycky špatný a nikdo by to neměl používat, jestli existuje spell jak takhle. Třeba, že když máte, když máte 35% healtu, takže děláte o nějaký damage více, o třeba 50% tady je napsaný. A že má 60% šanci, aby byl critical hit. To je blbost jak něco. Když má low HP, tak ten pet vlastně už hned zemře, jako. Počkat, cože? Ne. Ferocity. No tak. Ale svůj tri si můžu dát, co? A ne, nemůžu dismiss, protože už ho nemám. Zavolám ho. Pet Ferocity. No, i když možná, že by se hodilo tady tohle. Ale na to kašlu. You are in combat. Sorry, musím tě zabít. Tak já si dám ferocity na svého peta. Zase v combatu, takže ne. A master of the wild who can tame a wide variety of beasts to assist him in combat. OK. Jako to tak je dobrý jako marksmanship. Podívám se na tohle. Ale já se dám asi marksmanship, i když to je, nevím, no. A máme tady duel, battle. Ne, prosím, nezabijte mě, ne. Já jsem kamarád Aliance, já mám taky aliantskou postavu, jako. No, Taurone, tam bych se nepohyboval moc. Kamaráde. OK. Tak si na ně zamáváme. Nevím, no, Beastmastery, Marksmanship nebo Survival. Jako Marksmanship je nejlepší, ale nevím, jestli do něho jít jako právě že teďka. Ale dám si Marksmanship. Ferocity doufám. Jo, můžu si dát Ferocity, prosím, jo, peta. OK, tomu nerozumím. Do prdele. No. Tak tohle je Heart of the Phoenix. Omylem jsem ho použil. Ale... OK. OK. Můžeme pokračovat. Vidím tady nějaký questy, tak já se podívám pro nějaké ty questy. Mio, použijem tohle.
ty jsi kdo? Flight Master. OK. OK, můžu takhle daleko, OK. What's up? Big up. To je dobrý. Hele, profession trainer. Dobrá, tak já nevím, engineering nebo alchemie. Ale engineering se hodí, protože je to dobrý. A! A. Ty vole. Když tak to video není zpomalený, jo, ale... To je buzerant. Jak... snaží se mu pomoct, tak ho zabil. To je skurvený buzerant, to vám povím. Ty vole, no, nepotřebuji nic, kromě bot. No, co potřebuju? Jo, boty. Nějaký ten belt. Rukavice. 31. 31, no. Jak vypadají? Ne, dobrý. OK. Tady máš zpátky tvoje věci. Trošku divný set, ne? Představte si to bez rukavic, bez hlavy. To taky... Jej, yeah, já jsem zhor, dívej se na mě! To nějak takhle. Tak hvězdy zelený... Tak nemám co z toho vlastně, tak já můžu jít dál. Počkat, jak můžu jít? Buď můžu jít takhle, nebo takhle. Já půjdu tady. Tudy, tak. Jo, Northern Barrens 10 až 20. To je dobrý. What do you need? OK. No, cože? Barrens? Jo, to je přímo do Barrens, takže to je tak akorát. Jdeš, Dr. Raptors? OK, jdeme. Mně se tato postava docela líbí, tak brzo. Fajně se rychle XP. Ale chci pít. OK, tak to byl další part.